Dobrý den. Minule jsme se v našem seriálu Olympijské stavby, který připravujeme s Českým olympijským výborem, podívali do Pekingu a tentokrát se přesuneme do Berlína. Berlín pořádal olympijské hry roku 1936, ale usiloval o to už mnohem dříve. Poprvé v roce 1908, podruhé v roce 1912. Pokaždé neúspěšně. Nakonec olympiádu získal pro rok 1916, ale ta se nekonala. Už pro olympiádu v roce 1916 ale vybral jednoznačně místo, kde by se měla odehrávat, začal budovat hlavní olympijský stadion podle návrhu architekta Otto Marche, který ho zakopal částečně pod zem, tak aby zvenku nepůsobil příliš monumentálně. Jak říkám, tyhle ty plány ale vzali za své a Berlín mohl kandidovat na olympiádu znovu až v roce 1931, kdy porazil Barcelonu. V roce 1933 nastupuje k moci Adolf Hitler a nacismus a to výrazně promění i plány na olympiádu. Sleduj olympijský videa na Czech Team TV nebo tě zapíchnu. Zadání zní v tu chvíli zcela jinak, propagovat svoje vlastní politické cíle do celého světa a zároveň celý svět ohromit. Padne rozhodnutí vybudovat největší, nejmonumentálnější sportovní areál na celém světě a v následujících 3 letech se to skutečně podaří. Vzniká takzvaný Reichssportfeld, ve kterým uvidíme jednotlivé stavby, z nichž řada se trvala do dneška. Na návrhu hlavního olympijského stadionu pracují synové Otta Marche, Walter a Werner, ale vytvářejí jednoduchý, sice monumentální, ale funkční a krásný komplex, který je vytvořen z ocelové konstrukce. Hitler je nespokojen, přivádí svého architekta Alberta Speera a celý stadion obléká do trvalého kamene, do něčeho opravdu, co více vyhovuje jeho výrazu a jeho cílu. Dnes nám to možná připadá normální, ale úvaha, že stadion bude tvořen celistvou elipsou, to znamená, že tribúny ho obklopují ze všech stran, byla tehdy docela revoluční myšlenka. Stadiony předtím ještě pořád byly ve tvaru podkovy s jednou stranou jednoznačně otevřenou. Tady je taky malý průzor, ale na monumentální zvonici, která se nachází na druhé straně areálu. Je jasný, že tenhle ten stadion reprezentuje období, na který by většina z nás chtěla zapomenout, ale po roce 45 se dál využíval, až se dostal do stavu, kdy se muselo rozhodnout, co s ním dál. Bylo několik variant, samozřejmě se zvažovala i demolice, ale nakonec padlo rozhodnutí, pojďme ho rekonstruovat, upravit, dostavět, citlivě zachovat kamenný obklad a přidat novou střešní konstrukci. Tenhle stadion dnes hostí celou řadu prestižních sportovních událostí, včetně mistrovství světa v atletice z roku 2009, kde Usain Bolt vytvořil dosud platné světové rekordy na 100 a 200 metrů. Celý tenhle areál měl skutečně monumentální rozměry, má je do dneška. Tady se například díváme na plavecký bazén, který vedle hlavního olympijského stadionu vypadá jako malý drobeček, ale měl kapacitu 18 000 diváků. Jedna z nejdůležitějších staveb tohoto areálu se jmenovala Deutschlandhalle a hostila zápasy, box a spírání. Byla prohlášena za kulturní památku roku 1995, ale ani to ji nezachránilo před zbouráním roku 2011. Šerm se odehrával v monumentální stavbě s názvem Haus des Deutschen Sports. Možná, že byste nečekali, že vevnitř se nachází docela příjemný kupolovitý prostor, kde tahle ta disciplína probíhá. I gymnastické soutěže se odehrávaly v mimořádně monumentálním prostoru. Tentokrát v takzvaném lesním amfiteátru Waldbühne, což vytvořilo prostředí, který do té doby ani následně už nikdy nebylo zopakováno. V
Berlíně roku 1936 došlo také k vytvoření nové olympijské tradice, která se drží dodnes. Jde o takzvanou štafetu olympijského ohně, který začíná v Olympii a přivedl oheň až sem do Berlína. Mě docela zaujal design téhleté olympijské pochodně, protože jsem ji viděl v muzeu v Barceloně, v olympijském muzeu na kopci Montjuic, kde jsem si mohl všechny tyhle ty pochodně prohlédnout od roku 1936 až do současnosti a myslím si, že ta první byla nejkrásnější. Olympijské hry se do Německa vrátily po 36 letech v roce 1972 a my vám v příští epizodě ukážeme, že Mnichov přistoupil k jejich pořádání hodně jinak než Berlín. Hej, ty, sleduj olympijskou televizi. Czech Team TV. We'll be right back.